No. Takže šus, já jsem Vojta. Já jsem Vašek. A dneska budeme jezdit Příbram, už jsme tady a jdem prostě šeredit nějaký dobrý tričky. Tak já začnu na tom malým downrailu, co tady je, a dám tam nějaký tričky. A boro. Hurricane. Boro. Lupo. Yes. Yo. Wow. Tak to nevím jako. No. Pěkná šárka. A bylo to tam. Aj. No. No. OK, takže jdeme jezdit bowl, ten jsme ještě nešredili, takže jdeme na to, je celkem dost velký. A dal jsem to, ale jdu si na chvilku sednout. Yes! Kámo, ty to tady jedeš speedem, ale na dně. Thank you.
dejte like, odběr, sdílejte a šus do dalšího videa. Kámo, jsem tak rád, že to mám natočený.